Vítejte na Žižkově, konkrétně na pomezí Žižkova a Vinohrad, Žižkovská věž, náměstí Jiřího z Poděbrad, obchodní centrum Flora, perfektní spojení do centra, nepřeberné množství barů a restaurací. Toto jsou aspekty, které potěší opravdu každého. Hledáte bydlení či investici v opravdu skvělé lokalitě, kde se nebudete muset bát, že vám poklesne cena? Nyní jsme na Škroupově náměstí, kam je vidět z bytu, který vám dnes ukážu. Dispozice 2+KK a velikost 64 metrů čtvereční. Pojďme se podívat dovnitř. Vstupní hala je nyní rozdělena šatní skříní, ale pokud by se tato skříň odstranila, má parametry dalšího pokoje. Najdeme zde i technickou místnost, kde schováme pračku, koupelna je s vanou, toaleta samostatná. Hlavní obývací pokoj s kuchyňským koutem a ložnice jsou propojeny dveřmi, ale dá se do nich projít i samostatně. Příčka mezi těmito místnostmi není nosná, čili by se dala odstranit a díky tomu by vznikl velký obývací prostor. Možností je tu více, ale to nechám na vaší kreativitě. Výhodou je také možnost využití zahrady ve vnitrobloku a sklep. Jedná se o typický žižkovský byt s vysokými stropy, parketami a dostupností všeho, na co si jen vzpomenete, což bude zpříjemňovat váš život každý den. Lokalitu není třeba moc představovat. A jako bombonek na závěr jsem si připravil Riegerovy sady, které jsou nedaleko domu a je tu opravdu krásně. Stejně tak, jako se vám bude bydlet v bytě, který jste dnes viděli. Zavolejte si o prohlídku, budu se na vás těšit.